Asi nám dnes připadá celkem běžné, že tramvaj vyjede někam pryč do lesa, nebo do vzduchu, nad vodu, nebo nad jinou trať. Nicméně před 33 lety bychom toto v pražských zvyklostech hledali marně. Dožívající komunističtí činitelé ovšem tehdy rozhodli, že zrealizují už od první republiky plánované spojení Žižkova a Libně pomocí tramvajové trati, která mimoúrovňově vykříží všechno, co jen dokáže. Dnes si tak povíme o tramvajovém mostě na Krejcárku, který se už v roce 1990 stal první inspirací, jak stavět trať na samostatném tělese, oddělenou od ostatní dopravní infrastruktury. Spojit ohradu s Palmovkou byl rozhodně jeden z těch těžších úkolů, ze kterých si mohli inženýři vybírat. Na 700 metrech délky zde překonáváme převýšení 35 metrů, a to navíc na vcelku nevlídném terénu, který byl z velké části zastavěn. Zase, aby bylo jasno, ona ta slavná železniční křižovatka zde ještě v 90. letech nebyla. Tehdy bychom zde našli jen 3 jednoduché přímé koleje. Ale o to víc zbytek území zaplňovaly různé zahrádkářské kolonie a průmyslové stavbičky. Samotný most začíná hned za zastávkou Krejcárek. Vynese ostrým obloukem doleva a v centrální části se zase narovnává, aby překlenul celé údolí. Ke konci opět přechází do oblouku, tentokrát v pravém opačném směru. To znamená, že vlastně nikde není rovný a každá část jeho mostových polí je unikátní. Celou trasu navíc překonává v klesání, nejprve mírným, ale znatelným, a poté v 63 promilí, jednom z největších v Praze. S těžkými podmínkami bylo vypořádáno skvěle, až na všelijaká omezení. První roky sem nesměli jezdit vozy typu KT kvůli obavám z vykolejení. Uprostřed velkého klesání tu dodedávna byl bod, kde se kvůli bezpečnosti muselo úplně zastavit, a rychlost na celém mostě je omezena na 40, respektive na 20 či dokonce 10 na jeho koncích, kde jsou umístěny staré dilatační spáry. Mimochodem na kolejnicích v celku technicky zajímavé. Původní požadavek soudruha pražské KSČ Miroslava Štěpána požadoval osazení tratě betonovými panely, aby mohly po mostě kromě tramvají projíždět i policejní auta. Z toho se ale naštěstí sešlo a celá trať je na otevřeném svršku a po stranách ji doplňují pouze nouzové chodníčky. Nápad na průjezdnost a průchodnost jinými vozidly nicméně není zcestný. Spojení, které zde nabízí tramvaj, je dosti jedinečné. Ještě před stavbou velkého vlakového kolejiště pod mostem zde vedla celkem přímá silnice rovnoběžně s tramvají. Její zbytky stále můžeme najít mezi různými skupinami kolejí, a to včetně malého mostku a hlavně úrovňového železničního přejezdu. Dolů potom ovšem silnice neklesala přímo na Palmovku jako tramvaj, nýbrž západněji na křižovatku blíže Invalidovně. Od stavby nového multiúrovňového megakolejiště už železniční přejezd přestal dávat smysl. A tak vedle tramvajového mostu vznikl nový, velice podobný most pro auta. Ten nicméně na své severní straně opět klesá ke staré silnici, která podjíždí tramvaj a do Libně ústí na západnější křižovatce. Pro chodce je situace ještě jiná. Ti se legálně dostanou jen po silničním mostě. Nicméně uprostřed mohou využít točitou, hodně točitou, nájezdovou rampu. Po sestupu se nám otevřou sebezapomenutější pohledy na sebezapomenutější místa. Ať už je to samotný most ze spodu, prastará silnice, obrovský smajlík, nebo pokud se vydáte pár set metrů křovím na východ, torzo historického železničního mostu na Balabence. Na rozdíl od aut je možné pro cestu na Palmovku využít také zkratku okolo libeňského plynojemu a okolních sportovišť a zahrádek. Působivá procházka zapomenutým skoro centrem Prahy. On vlastně, ten most, je celý celkem zapomenutý. Když po něm jedete tramvají, nabízí se krásný výhled na koleje, průmyslovou přírodu nebo libeňský plynojem. Jen ne na samotný most, který je ze zhora nevýrazný. Ze spoda si ho také prohlédnete jen z dálky, jelikož všechna zajímavá místa jsou dopravním podnikem poctivě ohrazena. Asi, aby nikdo nekradl odpadky. Jenže z dálky most taktéž působí jako běžná inženýrská stavba. Zajímavý je jednoznačně uvnitř, kde se po celé délce nachází chodba pro jednoduchou údržbu a výměnu napínacích ocelových lan. Ve své době zcela nevídané. Běžný pozemšťan se nicméně dovnitř nepodívá. Dopravní význam je obrovský. Na mostě přes Krejcárek jezdí 3 tramvajové linky a ty nabízí spojení, které by se jinak muselo objíždět přes Florenc či Vysočanskou. Jedinečné trasování tramvajové tratě
tak šetří cestující mnoho minut každý den. O to zábavnější bude výluka, která most během pár měsíců čeká. Náhradní autobusová doprava nemá šanci konkurovat a okolní spojení, jak bylo ukázáno, taktéž atraktivní nejsou. Ale snad se za rok či dva dočkáme například zrušení všech rychlostních omezení díky novým technologiím a jedinečná spojka zůstane ještě jedinečnější. Zbloudilým divákům tak doporučuji si projít okolí a ti ostatní se jízdě mnohokrát svezou tramvají přes most na Krejcárku, který si ode mě odnáší 65%.